Irán pravděpodobně ani nechtěl eh, při tom prvním útoku eh, zasáhnout nějaké jako neby, nebo, eh, civilní cíle a podobně. Mělo to být spíše jako demonstrativní, že třeba v jeden okamžik schopný odpálit obrovské množství dronů a raket. A eh, se ten, ten režim to třeba vidí tak. tak teď teď uděláme tady toto na ukázku. Pokud se bude něco opakovat, tak my to jako neby zintenzivníme. Že? Což se mimo jiné teďka asi po, po čtyřech měsících stalo. Dnešním hostem podcastu světový je pan docent Marek Čejka, se kterým se budeme bavit o iránsko izraelských vztazích. Já vás vítám u nás podcastu. Děkuji moc opět po roce jsem tady. Přesně tak. Já na začátek podcastu uvedu, že naším partnerem jsou čajové bedínky, a čaj od čajových bedínek vám po podcastu předáme jako dárek a našemu partnerovi moc děkujeme. Taky děkuji. A teď už se pustíme zblízka na ten blízký východ. A jak jste říkal, my jsme se před rokem tady bavili o izraelsko-palestinském konfliktu a teďka po roce já bych se zeptal jednak, co se v tom konfliktu vlastně stalo a jak se ten konflikt vyvinul vlastně tím směrem, že ta mediální pozornost, minimálně ta mediální, je dneska zaměřená spíš na Izrael, Irán, Hisbala, že mi to přijde, že od té Palestiny už to trošku uhýbá jiným směrem, tak co se vlastně v tom konfliktu stalo? No, ten konflikt se stal daleko ještě složitějším, to asi málo kdo čekal. Myslím si, že většina odborníků lidí, co se tím jako trochu zabývá, tak netušili, že se to skutečně, že z toho bude takováto dlouhodobá a dost brutální záležitost. Jak jste správně říkal, ten konflikt v Gaze stále pokračuje. V tom mezidobí toho jednoho roku tam probíhala izraelská vojenská operace, která měla za cíl zničit Hamas. To se stále nepovedlo. Hamas nějakým způsobem funguje. A navíc ta, při té vojenské operaci bylo zabito obrovský počet obyvatel Gazy. Řada z nich byly skutečně, určitě byli mezi nimi militanté, ale obrovský počet z toho byli civilisté. Byli velký procent, to jsou třeba ženy a děti. Z mého pohledu je otázka, jaký smysl, jaký hlubší mani tady vojenské operace je podobného typu, protože hnutí typu Hamasu právě přesně těží jako z chudoby, z bídy e, lidí a zdá se, že právě tady, až skutečně tady tady tato operace jednou, jednou skončí, tak ta situace v Gaze bude ještě horší než kdykoliv předtím. Co se týká těch dalších front, tak skutečně teď hodně zintenzivněla ta fronta mezi e, Izraelem a hnutím Hizbách. Hnutí hizbalách se zapojilo e, v zápětí tehdy po těch útocích e, brutálních, teroristických hamásů ze 7. října e, loňského roku. Ale až teď to dosáhlo té nejintenzivnější fáze, trošku to navazuje zase na e, politiku Benjamina Netanyahu, a který měl zhruba před měsícem. Zmiňoval, že izraelští obyvatele ze severních částí Izraele, který, které jsou právě postiženy tím raketovým ostřelováním, takže se vrátí do svých domovů. V no zápěti na to Izraelci také zintenzivnili své operace proti Hezbalahu. Tam byl mimo jiné ten, ten Pagerový útok a pak řada dalších, například zabití generálního tajemníka Hezbalahu Šejcha Nasraláha. Tady. Na pozadí tohoto je samozřejmě také Irán a nějaké jako iránské angažmá tady v tomto konfliktu, protože hnutí Hezbollah je, je jeho spojencem nebo do určité míry v té oblasti. A už třeba na jaře jsme mohli vidět Izraelci, a to byla sta dost bezprecedentní záležitost, v Damašku zlikvidovali několik velmi vysokých představitelů iránského režimu přímo na iránském konzulátu. Takže tehdy... Jako odpověď na to byl první e, iránský jako raketovo-dronový útok, který nakonec nespůsobil nějaké zásadní škody, ale spíš to mělo být takovou nějakou jako ukázkou, co, e, jaký má Irán potenciál. A, a teď po e, likvidaci Nasrallah, ale taky ještě zase, ono je to všechno komplikovanější, ještě relativně nedávno Izraelci zlikvidovali přímo v Teheránu, vlastně bylo to nedlouho po inauguraci nového iránského prezidenta, tak zlikvidovali exilového vůdce Hamásu Ismaila Haniu. A bylo to pro, i pro Irán zase zvlášť potupné, protože to bylo vlastně zápětí po inauguraci nového iránského prezidenta a Iránci to teda jako kdyby vnímali jako uh, agresi, jako kdyby proti jednak vlastnímu území a, a, proti vlastní politické prestiži. K těm vztahům Iránu a Hezbaláhu se potom v podcastu ještě dostaneme. Já bych teďka se stočil trošku k právě k historii těch izraelsko-iránských vztahů, protože oni v historii nebyli vždycky špatný a postupně se tak nějak vyvíjeli. Takže pokud začneme třeba krátce po vzniku Izraele, tak by mě zajímalo, jak Irán k tomu přistupoval, že tady vzniká židovský stát, jak se ty vztahy vyvíjely, potom samozřejmě nastala islámská revoluce, tam už se to mm -hmm. trošku stočilo jinam. Takže jaký ten vztah tam v těch začátcích byl? Izrael poměrně rychle se ve své zahraniční politice začal orientovat na západ, byť tam bylo určité koketování ze strany východního bloku a taky tam do toho zapadají i ty československé zbraně pro Izrael. Takže zhruba teda v těch 50. 60. letech Izrael a Irán byli na, ve studené válce na, na, jedné straně barikády. Ty vztahy byly relativně dobré. Tam je docela zajímavý, i v Iránu tehdy byla velká židovská komunita, ta se od té doby zmenšila. I třeba v důsledku islámské revoluce v roce 79, ale, ale, stále tam existuje. Takže tam i pořád to, i to kulturní nebo kulturně náboženské eh, propojení tam existuje. V 50. letech potom byl svržený pučem ze strany CIA a britských tajných služeb iránský premiér Mosádek. To je docela zajímavý, tehdy u moci byla v Izraeli Levice s Ben-Gurionem, která proti tomu nějakým zásadním způsobem nevystupovala, ale naopak předkudci dnešní pravice a likudu, tak oni byli tehdy velmi protiimperialističtí a vlastně tady tento zásah třeba do, do, té, do té iránské suverenity ze strany západu velmi kritizovali. To je asi z toho dnešního pohledu, jak třeba, je, jak, jak třeba dneska působí izraelská pravice, tak je to, tak je to asi dost překvapivé. Mm -hmm. On tam, Irán, vlastně byl i pod nějakým potenciálním vlivem sovětského svazu, myslím, a oni američani do západ se tomu snažili nějak zabránit. Ano, že? Ano, ano, byly tam určité obavy a tady těch různých, jako kdyby západem sponzorovaných převratů a sesazování politiků, tak bylo jako kdyby daleko víc. byli třeba i v Latinské Americe a, a v jiných částech světa. Mm -hmm. Můžete ještě vlastně popsat izraelskou periferní doktrínu, to je totiž, pokud dobře vím věc, že Irán a Izrael zároveň měli společný nějaké jako uskupení oproti arabským státům na Blízkém východě. Takže bych byl rád, losní, kdybyste popsali tenhle společný bod. Ano, ano, to je docela zajímavá věc. A zase to je spíš to, co nějakým způsobem geopoliticky za určitých okolností by mohlo zbližovat. Irán a Izrael. A tam to bylo tehdy jako velké obavy z arabského nacionalismu a obecně. Přístup eh, Izraele, eh, židovského a, a přístup eh, zase eh, Iránu, jakože oni nejsou že jo, arabové, ale, ale peršané, mají tý, tý v tomto také často ještě stále velmi silnou historickou, historickou identitu, kulturně se vymezují proti, proti Arabům a Tady i toto mohlo hrát, i tady ty tady, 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 tady určité kdyby, kulturní e, souvislosti Iránu a Izraele také hrály určitou geopolitickou roli. Snaha právě vytváření spojenectví proti e, arabskému nacionalismu. Ono se to samozřejmě zase začalo měnit. že? Jo? Dneska vidíme, že Irán podporuje e, arab, různá arabská hnutí, včetně právě třeba Hezbaláhu, že? Jo? To jsou sice šíte, ale jsou to arabové. Mm -hmm. Stejně tak v Iráku to jsou to jsou šíte, ale zase arabští a stejně tak, že jo, i podpora podpora Hamásu anebo podpora Husíů v Jemenu, to jsou opět, opět arabové, takže že jo, oni zase po té islámské revoluci, tady v tom to jsou, jako kdyby dokážou být mnohem, mnohem pragmatičtější, jako, kdyby. Ale tady takový, nějaký ty určitý, jako kdyby kulturní právě pohledy na ten arabský svět, jako kdyby z pohledu, jako kdyby z vrchu, tak to také stále v Iránu můžeme, můžeme najít. Mm -hmm. Teď vlastně by mě zajímala ta iránská, islámská revoluce v roce 79. Jak Možná se tam jak rychle se potom ty vztahy mezi Izraelem a Iránem proměnily, protože tam došlo jako k odseknutí kontaktů s západem Iránu s Izraelem, tak co následovalo potom v roce 79. Ano, je to tak, jak říkáte, proběhlo to velmi rychle. Ta iránská, islámská revoluce byla uh, dramatická. Uh, ono samozřejmě to nějakým způsobem už kulminovalo uh, řadu let. Ten šahovský sekulární režim se stával stále autokratičtějším a naopak sílil hlas opozice, tehdy vedené na ajatoláhem Chomeiným, který v té době už byl v exilu. Tam je třeba zajímavý on ompletu, poslední fázi exilu byl ve Francii, takže to přímo jako kdyby z Francie tady tento vliv svůj uplatňoval těsně před, před tou revolucí a došlo k zásadní proměně toho charakteru toho politického režimu v Iránu. Ten prozápadní sekulární a autoritativní režim se, se proměnil na takovou jakousi jako kdyby kombinaci uh, teokratických a zároveň i do určité míry demokratických hodnot, Bylo, jako kdyby, protože se to jmenuje Islámská republika. Není ne, to čistá teokracie. Uh, ale ty Náboženské instituce tady v tomto vždycky mají jako neby, poslední slovo. Ty, jako neby, tam je přítomný ten demokratický prvek, ale je velmi silně kontrolovaný právě těmi náboženskými institucemi. Určitě bychom si tady o tom mohli povídat víc, ale je to dost komplikovaná komplikovaná záležitost, takže možná to stačí popsat tímto způsobem. A na vrcholu celého toho politického nebo nábožensko-politického systému e, stojí takzvaný nejvyšší duchovní vůdce, e, to je v perštině Rahbár, a ten musí mít titul ajatoláha. A to je zase specifická jako kdyby, náboženská, nejvyšší náboženská hodnost v šítském, islámu. Samo o sobě ajatoláh neznamená, že jste, že jste, duchovní vůdce Iránu, a ajatoláhu je celá řada. Jsou, jsou v Iráku, jsou, jsou, v Libanonu a jsou všude, kde jsou nějaké jako šícký komunity. To je prostě ta nejvyšší autorita mezi nimi. Teď to nechci úplně srovnávat, protože je to trošku jiný, ale jo, jako kdyby biskupové, rabíni a podobně. V šítském islámu je to trochu takhle, ale je to samozřejmě se trošku někde jinde. To má být vlastně asi jako zástupce Boha, ne? Že na zemi pro, tu, pro ty uh, šíty. Asi přesněji, tam je to, tam je, tam je to zástupce toho, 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 skrytého imáma. To je ještě zase specifická uh -huh. náboženská doktrína, ten, ten jako ta nejrozšířenější verze šítského islámu, to jsou takzvaní dvanáctníci, alias i is, uh, Isna šaria a tam, tam jako do, doktrína 12, 12 imámů počínaje imámem Alím, který byl, který byl příbuzný proroka Mohameda a ten 12. imám jako kdyby, zmizel a zase tam jsou takové různé jako, teologické debaty, že se objeví v islámu, ale ten a iránský duchovní vůdce nějakým způsobem právě jako zastupuje, zastupuje toho, posledního imáma. Mm -hmm. No potom zajímavá oblast dějin je taky iránsko-irácká válka, ve který už v Iránu bylo po revoluci a Izrael s Iránem už byli nepřáteleni, ale přesto během té války tam docházelo k nějakým možná menším spolupracím. Takže by mě zajímala i tahle ano, to je zase hodně zajímavé a tady zase to bylo vidět, že oni prostě sdíleli toho nepřítele v podobě tehdy toho arabského nacionalismu mm -hmm. v podobě Sadama, Sadama Husajna a jeho, jeho režimu, který tehdy byl taky jako velmi agresivní vůči, vůči Iránu a měl tehdy taky tady jako zajímavý, měli pod, po, jako neby, do určité podporu západu. A pak i dokonce i, i, i východu. A tam tehdy třeba bylo bombardování, protože jak Izraelci, tak i Iránci, kteří mimo jiné v té, té irácko-iránské válce měli obrovské ztráty. To obecně ta irácko-iránská válka, ona je dost ale byl to jeden z takových nejkrvavějších konvenčních konfliktů vůbec v historii moderního Blízkého východu. Ten počet obětí se nějak odhaduje mezi milionem až 1,5 půl milionem a ono on, on mělo dost, se to podobalo mh, tou, tou, taktikou první světové válce. Odehrávalo se to v pohraničních oblastech e, e, Iránu a Iráku a byla to taková zákupová válka. E, používali se tam bojové plyny. Ta fronta se hýbala jenom velice pomalu. A bylo, bylo, to fakt nesmírně, nesmírně zničující tam teda pro tu konkrétní oblast, kde se to odehrávalo a podobně jako ta první světová, tak to mělo, tam byly obrovský státy těch, těch vojáků. Takže ono to pořád svým způsobem e, i v Iráku, i v Iránu je to hodně připomínaný, protože tam samozřejmě stále třeba ještě žijí dokonce rodiče těch, těch, těch lidí, kteří v té válce zemřeli, že to byli většinou mladí kluci. Takže opravdu to byl velmi brutální konflikt. No a Izraelci samozřejmě do toho nebyli takto zapojeni, ale měli velké obavy z režimu Sadama Husajna. Předpokládalo se, že má, podobně se jako dneska v tomto kontextu mluví o Iránu, že vyvíjí jadernou zbraně. A tam je vlastně zajímavý, on je pořád připomínaný ten izraelský útok na to jaderné zařízení, o Ale o rok, nebo o necelý rok dřív, už na to jaderné zařízení zautočili Iránci. Takže tam bylo, byť to pravděpodobně asi nebylo nějak koordinované, tak ten zájem obou Izraele i Iránu byl tady v této záležitosti. Vlastně totožný. No a na začátku 90. let, když se dějou věci jako právě končí tahle válka, rozpadá se sovětský svaz, tak potom se ty vztahy Izraela a Iránu vyvinuly jakým způsobem? Ten iránský režim se taky začal trošku proměňovat, no to se ten západní pohled na něj je jako kdyby, že to je pořád v podstatě identický s tou dobou toho Ayatollá Khomeinyho. On no samozřejmě, ten iránský režim se stal dost rychle autoritativní a řada Iránců si to samozřejmě uvědomila, ale už jako kdyby bylo pozdě, že jo, ale to desetiletí té války, tak to rozhodně nějaký demokratizaci nikde jako kdyby nepomáhá, takže tam jako kdyby k tomu přitvrzení toho iránského režimu došlo v průběhu té irácko iránské iránsko-iránské války. Když potom Eratola Khomeiny na konci 80. let zemřel, tak ten iránský režim se začal Zůstaly zachovány ty hlavní struktury toho, to je jako neby, jakési té teodemokracie. A, ale ten režim se stával trochu víc otevřený a, a pragmatický. Ale ty e, vztahy s Izraelem jako neby, formálně m, nebyly dobré, e, neexistovaly tam už diplomatické styky. Tam samozřejmě tehdy už ne, v podstatě, Poměrně jako kdyby od začátku, těsně po té e, islámské revoluci, tam došlo k velkému incidentu vůči e, americkému diplomatickému personálu mm -hmm. v Libanonu. Došlo k obsazení e, americké ambasády v Teheránu, příslušníky iránských revolučních gard. To tehdy úplně jako, kdyby drm, jako ukončilo e, v podstatě e, americko-iránské diplomatické vztahy. Ještě velmi špatné vztahy tam byly s Velkou Británií. Ale ty byly, ty tuším právě v těch 90. letech byly obnoveny. Ale nikoli s Amerikou, nikoli s, s Izraelem. Tam se zase používají. Jo, ten, ta chomejnýho retorika mluvila o spojených státech a o jejich jim, jakoby, imperialistickém vlivu na Blízký východ jako takzvaném jako velkém satanovi. A vedle toho Chomejný mluvil o takzvaném malém satanovi eh, Izraeli. Tak to, to se občas používá, ale nepoužívají to všichni představitelé iránské politiky. Tam jsou i v určitých dobách můžeme vidět velké snahy o nějaké zlepšení vztahu se západem. E, a skutečně jakože teď e, je to docela dramaticky vyostřené se spojenými státy a asi nejvíc s Izraelem, jako kdyby vůbec historicky, protože tam jako dochází k těm, jo, Izraelci tam dlouhodobě, mají taky velkou špionážní síť v Iránu, likvidovali třeba iránské jaderné vědce, reagují samozřejmě na iránskou podporu Hezbaláhu, takže právě likvidují nejenom, nejenom představitele Hizbaláhu, ale právě i ty různý styčný důstojníky iránský a, a podobně, a na to zase... Irán reaguje teď tak, jak můžeme vidět tady v tom posledním roce, a toto je samozřejmě velká eskalace ty, ty iránské dronové raketové, raketové, útoky, to je, to je bezprecedentní. Ale na, stranu druhou, za určitých okolností, by i Irán se byl schopný stát jako pragmatickým. A dokonce si dovedu představit, a samozřejmě ne, teď to to vůbec nenahrává, ale kdyby třeba hypoteticky v 90. letech došlo k nějakým jako opravdu úspěšnému zakončení izraelsko-palestinského mírového procesu, tak ty, ty, ty hypoteticky ty iránsko-izraelské vztahy dneska mohly být někde úplně jinde, jako myšleno v pozitivní v pozitivní rovině. Mm -hmm. jako kdyby, že, jo, ale zase, co jsou kdyby, kdyby. Je to tak, jak to je. Jo? Ale je to důsledek prostě, je, je, je to důsledek nějaký konkrétní politické situace a to všechno se Stejně tak, jak se to teď zhoršuje, tak se to může začít i, za určitých okolností zlepšovat. A teď, když jste mluvil o tom nějakém úspěšním zakončení tý izraelsko o, toho konfliktu nebo toho procesu, tak to myslíte z pohledu Iránu, takže by tedy jako došlo k zániku Izraela, nebo myslíte, že Irán by mohl i přistoupit na to, že by Izrael v nějaké podobě vznikl jako třeba tím dvoustátním řešením s Palestinou? Mám za to, a zase tam to taky hodně záleží na i na konkrétních e, iránských politicích, byli, i třeba ten současný prezident je považovaný za, za poměrně otevřeného, ale takových tam bylo víc, to byl třeba Khatami, nebo ten nedávno Rohány. Mm -hmm. A zase, na špičce je ten nejvyšší duchovní vůdce, což je teďka Ayatollah Khamenei, ten e, v podstatě stojí jako kdyby na pozadí toho, ale Domnívám se za, za určitých okolností, on, on je v ně, něčem jako velmi hardliner, mm -hmm. ve, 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 velmi tvrdý, ale zároveň je schopný některých eh, pragmatičtějších eh, rozhodnutí. Oči tam jsou ještě jako daleko tvrdší představitelé toho režimu, než je on, kdyby kdyby byli na jeho místě. Mm -hmm. e, takže za určitou okolností jsem schopen si představit, že nějakým způsobem by to mohlo, a museli by to být třeba přímo otevřený diplomatický, ale něco třeba jako je mezi Saudskou Arábií a Izraelem teď, že tam. Probíhá spolupráce, ale oficiálně nejsou uzavřeny diplomatické vztahy. Mm -hmm. Ještě u těch ajatoláhů trošku odbočí mě, tam zaujalo, že mu je vlastně 85, dneska Kamenej mu i předchozí Chomejný ten vládl až do 89, že oni jsou aktivní v takhle vysokém věku, jako v té razantnosti proti tomu režimu. Teď nedávno vlastně kamenej vedl nějakou veřejnou modlitbu v Tehránu, tak mě mm -hmm. jako překvapuje tenhle vysoký věk těchto politiků. No, to je, je, je to pravda, je to, to, je, to je fakt. Obecně uh, ne, nevím, mám jenom na takovou jako neby, hypotézu, že tady u těch jako neby, náboženských autorů, ale to třeba sleduju i v Izraeli, tam se třeba rabíni dožívají jako kdyby neskutečně vysokýho věku. V mm, určitým ohledu to asi může souviset s tou celoživotní jako, jako neby, studiem náboženských textů, intelektuální činností, že to asi skutečně jako neby, ten mozek, když, když dobře pracujete, pracuje, tak se, tak se, dožijete vysokého věku. Ale to je jenom, co můžeme, jako nejsem odborník na, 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 tuto oblast. neurologie, ale ale, <laughs> <laughs> ale, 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 mám dojem, že to s tím může souviset. Jako, neby, a tak to je asi jako ve všech náboženstvích u těch náboženských autorit, protože hmm. oni skutečně, jako kdyby celoživotně jsou ponořeni i do těch náboženských textů, hmm. by třeba u toho chobejného tam samozřejmě studuje i jiné texty. <laughs> <laughs> Já jsem možná k tomu ještě chtěl dodat, že jsem nezaznamenal, že by tam docházelo třeba k spochybňování toho postavení, ty autority kvůli vysokému věku, jako je to třeba běžný u nás v Česku v politice. Hmm. Nevím, jestli třeba mi to jenom uniklo, nebo jestli víte o tom, že by se i tyhle věci mohly dít jako v náboženských. Teokracích nebo diktaturách? asi záleží, že jo. Teďka, když se třeba podíváme na současnou Saudskou Arábii, tak tam, že jo, formálně je králem Salmán, který je velmi vysokého věku. Je to mimo jiné syn, pořád je to vlastně z té, z té jako generace synů, zakladatele Saudské Arábie, která vznikla na začátku 30. let, ale vlastně de facto, jako kdyby o vládci Saudské Arábie, tak se mluví už o jeho synovi, takzvaný Mohamed bin Salman, MBS, se obecně uvádí jeho zkrátka v tisku. On je skutečně, jako kdyby tady jeho otec je vysokého věku, pravděpodobně už jako skutečně jako vzhledem k tomu není, není schopný jako kdyby vykonávat ty, ty, jako kdyby ty král, tak jako v podstatě jako je v královském důchodu a tu moc jako kdyby převzal jeho syn, ale formálně je pořád hlavní, jako kdyby mm -hmm. monarchou Saudské Arábie, jeho, jeho otec. Ale tak to bylo třeba i u krále Fahda, který taky měl nějakou, jako kdyby, byl nějak jako kdyby postižený, tak vlastně potom zase byl za něho regent mm -hmm. a tak dále. Jo. To je to spíš jako kdyby monarchický než náboženský, ale Samozřejmě, jo, ale záleží to zase komuni, komunita od komunity, jako kdyby, že jo, když asi skutečně ten rabín, imám, mm -hmm. kněz, nejsou schopni vykonávat tu, tu funkci. Často buď to sami, sami odejdou, nebo jsou někým, jako kdyby na základě tradicí té konkrétní komunity, tak jsou uh -huh. nějakým způsobem nahrazeni. A ještě potom, když odbočím ještě o kousek dál, tak v Palestině máme pořád Mahuda Abáse, kterému taky táhne na 90, a ten, co jsem viděl na nějakých videích, tak ten je pořád aktivní i na svůj. Je, že? ale to jeho zasahování do palestinské politiky e, není, není kvitováno ani z palestinského pohledu, ani ze zahraničí příliš pozitivně. Určitě tam samozřejmě hraje roli ta, jako jeho fyzická, psychická kondice, byť není samozřejmě úplně špatná. Ale obecně právě eh, jedna z velkých jakoby, kritik jakoby, oficiální palestinské autonomie, že, že právě je, je, je řízená jakoby, muži jakoby, vysokého, vysokého věku, že Mahmud Abbas taky jakoby, metodicky nějakým způsobem se snažil eliminovat své, mm -hmm. své politické odpůrce a právě tam jakoby, do toho politického systému nevpouštět jakoby, nějakou jakoby, mladší generaci politiků, což samozřejmě zase není jenom jeho chyba. Do, do značné míry, tam je také jako samozřejmě na tohle obrovský vliv Izraele a celkově ten je to trošku jako kdyby, že dlouhodobě vůči tomu palestinskému politickému systému uplatňována ze strany Izraele rozděl a paruji. a pak to samozřejmě podle toho vypadá, že jo, takhle byla, že jo, Gaza dlouhou dobu pod, jako kdyby vedením Hamásu, západní břeh pod zase vedením sice ne tak radikálního, ale daleko skorumpovanějšího autoritativního fatahu a Tady máme tady tohoto důsledek. Mm -hmm. Asi kdyby skutečně už tam nějaký stát existoval na základě mírového procesu, tak si dovedu představit, že by taky ta palestinská politika mohla vypadat úplně, úplně jinak. A to by samozřejmě nebylo dobře jenom pro palestince, ale taky pro Izraelce. Ale prostě zase... I na té izraelské straně že jo, Benjamin Netanahu, velmi velmi dobře známe jeho politické praktiky, velmi dobře známe taky jeho politická spojenectví, což jsou mimořádně kontroverzní osobnosti izraelské politiky a nebo i jako náboženské politiky. že jo, to, jsou, to, to nejsou jenom nějaký sekulární nacionalisty, ale to je taky náboženský fundamentalismus, fanatismus, který je třeba taky přítomen u řady ministrů v jeho, v jeho vládě a vládě to má taky vel, velmi, negativní, vel, velmi negativní charakter. Já ne, neříkám, že to jsou jako kdyby všechno nějaký zrcadla, ti politici jsou specifiční něčím, ale, ale je tam prostě ten prvek toho náboženského fundamentalismu a ten je podobný ve všech, ve všech náboženstvích. Já se teďka vrátím zase zpátky k tomu Iránu a Izraeli a mě by to zajímalo z politického a možná i filozofického pohledu na věc, kde je jádro toho problému, proč Irán vnímá západ jako to ultimátní zlo na tom blízkém východě, ale i obecně vlastně, co je jako z iránského pohledu ten problém? Je pravda, že po té islámské revoluci v roce 1979 obecně vztahy Iránu vůči západu se velmi zhoršily. Ale ono to taky nebylo úplně všude stejné. Já jsem zmiňoval a já to Lachomejný třeba poslední dobu exilu trávil ve francouzském exilu a přiletěl během islámské revoluce do Tehránu přímo letadlem Air France. Takže třeba i vztahy Iránu vůči Francii, vždycky byly takové jako kdyby specifické. E, na stranu to Spojené státy a Velká Británie byly vždycky vnímány jako e, mocnosti, které právě nějakým způsobem jako negativně zasahují do e, iránského vývoje. Právě tam hrálo velkou roli se sesazení toho premiéra Mohameda Mossadeka v roce 1953, a bylo to teda vnímáno jakože jako ten jako západní západní imperialismus a měšování se do, do politiky a zároveň to bylo jako samozřejmě taky ta ta iránská hrdost jakože prostě starově, navazující na starověký národ. A teďka tady prostě nějací, nějaký mm -hmm. mocnosti, které existují několik století, tak nám tady budou jako kdyby to, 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 na naší národní hrdost takovýmto způsobem, ono to samozřejmě mělo v kontextu studené války řadu řady různých dalších přesahů, bylo to prostě to, to vměšování se do té, do, té, do té politiky, podpora toho stále více a více skorumpovaného šachovského režimu, kdy ten šach byl právě vnímaný už potom jako mm -hmm. lout, loutka, yeah. loutka právě západu, hlavně Spojených, Spojených států a, a Velké Británie, což je mimo jiné do dnešních dnů v Teheránu vidět na, na řadě různých, tam jsou taky všude jako prorežimní pro politická grafity, kde tam právě jsou figurky Šáha, jak za, něho, za, za něj tahaj, tahají různí západní politici, má Margaret Tečerová a, a další, tak toho je tam jako pořád, pořád dost. No a ten Izrael, ten do toho jednak zapadal jako velký spojenec, chráněnec spojených států a, a pak také vzhledem ke konfliktu nebo uh, útlaku palestinců. Tam je docela jako zajímavý ta, ta iránská zahraniční politika uh, a trošku jako kdyby takový idealistický cíl ochrana slabších. Což na, uh, v první, v první řadě znamenalo hlavně e, ochranu šítských komunit jako zpřízněných kultu, kulturně nábožensky No samozřejmě zatím bylo taky spousta propagandy, propagandy a pragmatismu, ale, ale tady tímto způsobem se ten iránský režim vložil i právě do toho Izraelsko-palestinského konfliktu jako jako ochránce palestinců. Což mimo jiné dělala i řada dalších režimů včetně třeba Sadama Husajna Velkého iránského nepřítele a Bašara Asa. A tady ty režimy samozřejmě to zase mělo, do jaké míry to bylo autentický do jaké míry, to byla, do jaký míry to byla propaganda, to samozřejmě záleželo na konkrétní době, ale, ale často to právě bylo no, spíš i využívané nebo zneužívané dokonce proti vlastnímu obyvatelstvu v Sýrii třeba byl s ohledem na na pěté vztahy s Izraelem dlouhodobě výjimečný stav, který zase ale byl používán k persekuci vlastního třeba syrského obyvatelstva. Tak jenom, že to má taky různé dimenze, prostě ta, ta, ta podpora palestinců během, během studené války. Jo, takže je to vlastně takový mix politických, náboženských důvodů. Ano, ano. I v kontextu toho, kým byl, kým byl Irán před iránskou revolucí, že vlastně jako ano. oni ti. Chomejní prostě byli proti Šáhovi ano, ano, ano. a Západ ho podporoval, takže už z principu to bylo špatně. Ano, ano, ano. Tam to, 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 bylo, to byl velmi důležitý faktor a svým způsobem potom vlastně ten šáh dopadl velmi špatně, že vlastně úplně v té poslední fázi, kdy on už byl jako v exilu a vlastně utíkal ze státu do státu, tak Američané od něho trošku zase dali, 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 dali ruce pryč. Ja? Mm -hmm. No takže má to tady tyhle tady tyto, tyto aspekty, ale na stranu druhou Irán je schopný být velmi pragmatický, velmi v určitých obdobích a v podstatě do, do určité míry teď usiluje mít dobré vztahy se západem, což samozřejmě velmi komplikuje ten, ta současná podoba toho těch, těch už více dimenzí konfliktů na, na, na Blízkém východě, ale že o teď do no nedávna se mluvilo o té o takzvané té jaderné dohodě mm -hmm která by, jo, tam jsou poměrně hluboké dlouhodobé sankce vůči iránské ekonomice, které se zdaleka nedotýkají jenom toho režimu, ale dopadají na běžné Iránce, což mimo jiné třeba má, že se třeba do, do Iránu nedováží některé západní léky nebo, nebo třeba součástky k západním letadlům, které třeba jsou tam ještě z doby šahovského režimu a tam dochází k obrovskému počtu leteckých havárií, jako kdyby v Iránu, z, toho, z tohoto důvodu. Takže řada Iránců, běžných lidí si skutečně jako kdyby přeje e, ukončení těchto, nebo minimálně zmírnění těchto sankcí, což zase ale ta současná situace to velmi komplikuje. Ale iránská společnost sama o sobě je velmi strukturovaná a hlavně ve velkých městech a v Teheránu je řada lidí, kteří smýšlí jako velmi, velmi prozápadním způsobem. Ale zase ne úplně za každou cenu. Jako kdyby, že zase to, pokud by to mělo přerůst do té roviny nějakého zase jako kdyby vměšování západu a vývozů západní demokracie a tak dále, jak, jak to třeba bylo vidět za George Bushem mladšího v Iráku a jak to tam vlastně dopadlo, tak zase i Iránci se tady toto dobře umí jako kdyby spočítat, co by to pro ně mohlo znamenat a že by se mohli stát nějakým, jako že, by tam po případném jako nějakém radikálním odstranění toho jejich režimu, byť ho třeba řada z Iránců nemá v lásce, tak zase nechtějí dopadnout jako Irák. Je tam přece jenom ten režim minimálně zaručuje určitou jako politickou stabilitu tady v tom regionu, který je velmi neklidný. Ať už to třeba byl ten ta dezintegrace Iráku, nebo že jo, to, co se děje že jo, v Afganistánu sousedním a tak dále, tak zase ten to, tady toto se v Iránu neděje, ten režim je nějakým způsobem schopný garantovat minimálně nějakou jako stabilitu. My jsme tady na začátku mluvili o těch íránských útocích na Izrael. Ten první, asi pamatuju, že byl hodnocený jako vysoce neúspěšný, protože téměř žádný z těch dronů nebo raket nedoletěli úplně do Izraele. Ale Irán v tom pokračuje dál v těch útocích a zintenzivňuje. A mě by zajímalo, co on si od toho slibuje, že takhle napřímo vlastně zautočí na ten Izrael, protože dřív to tak úplně nebylo, že by ty dvě země mezi sebou byly jako v přímým konfliktu. Tak co si slibuje od toho, že teď přechází do přímý konfrontace s Izraelem. Ján to zase ze svého pohledu definuje, že to jsou odpovědi právě na nějaké konkrétní teda akty agrese proti Iránu, což je o tom ten, třeba ten útok proti tý, tomu konzulátu a likvidaci těch vysokých iránských představitelů. Asi to z iránského pohledu jako kdyby lze, takto pochopit, ale samozřejmě Irán má zase řadu dalších svých jako by proti izraelských pro agresivní aktivit právě na podporu. a podporu. Prostě vlastně hra, hraje, si tak trošku jako svou, hru i právě tady s těmi různými hnutími, které podporuje. No, ale ono taky se zase na to nedá úplně jenom dívat, že ono to má jako by určitou, to prostě jakýsi, jako deby, taky, jako deby, strategický jako deby, soupeření, že uh, Irán pravděpodobně ani nechtěl uh, při tom prvním útoku uh, zasáhnout nějaké jako deby, nebo uh, uh, civilní cíle a podobně. Měla to být spíš jako demonstrativní, že třeba v jeden okamžik schopný odpálit obrovské množství dronů a raket. A uh, jakože se ten, ten, režim to třeba vidí tak, tak teď, uděláme tady toto na ukázku, pokud se bude něco opakovat, tak my to jakoby zintenzivníme. Že Což se mimo jiné teďka asi po, po čtyřech měsících stalo, že to už teďka zdaleka nebyly jenom, ani nevěnostně si myslím, že tam už ani nebyly drony, ale že už to byly víceméně, že to bylo postaveno na, na balistických raketách, které se samozřejmě jako kdyby daleko hůře protiraketovým systémům likvidují a už to zasáhlo Byť Izraelci to nějakým nějakým způsobem hoď, o tom vlastně zase jako kdyby neinformovali, zase pravděpodobně, aby neposilovali iránskou propagandu. Tak to už asi napáchalo daleko větší škody. Byly, byly prostě vidět jako kdyby záběry, výbuchy jako kdyby obrovské blízkosti nějakých jako kdyby vojenských zařízení nebo nějakých jako velitelství mm -hmm. i izraelských spravodajských služeb a podobně. Takže zase, že jo, Irán pravděpodobně opět nechtěl způsobit jako nějakou apokalypsu, protože dobře věděl, že to by mohlo vtáhnout do toho konfliktu Spojené státy, což si rozhodně nepřeje, protože na rozdíl od Izraele, Spojené státy disponují třeba některými zbraněmi, které by skutečně třeba výrazně mohly Ohrozit iránský jaderný program. Američané mají nosiče těch nejtěžších bomb, které skutečně jsou schopny zlikvidovat i hluboké, nějaké podzemní, podzemní kryty, kde třeba tady dochází k těm jaderným různým jako dby, kde jsou ty jaderná zařízení. A tak dále, jo. Takže Netanehu určitě, naopak by si přál, aby se američani za, jako zapojili, ale američani tady nemají příliš velkou vůli, navíc, že jo, teď ve Spojených státech vrcholí volební kampaň, takže ta pozornost americké politiky se zcela jako zaměřuje tady na toto, což mimo jiné Netanehu zase jako využívá, Taky ta, ta politika těch izraelských vlád by pravděpodobně mohla vypadat i dost jinak, minimálně třeba s ohledem na gazu. Myslím si, že by tam byl kdokoliv jiný jako premiér, i ten třeba ten předešlý Naftali Benet nebo někdo malinko jako, kdyby víc jako do středu od, od Netanyahu a nebyl by natolik závislý na těch extremistech, eh, Nábožensky eh, pravicových v té Netanyově vládě, tak určitě už by třeba v Gaze bylo nějaké příměří, už by třeba byli Izraeliti eh, jako přeživší, rukojmí a podobně. Mohlo by to vypadat skutečně jako kdyby jinak, jo? nebo třeba ano, eh, byl by zlikvidovaný hasa na Sralách, ale ten konflikt v Libanonu by neměl tu podobu, jakou má teď a nebyla by tady prostě ta nejistota, eh, se kterou se teďka setkáváme každodenně, že opravdu je to velmi těžko předpověditelné, co se, co, co se bude dít dále. Je tady obrovský potenciál, že ten konflikt se může ještě může být výrazně nebezpečnějším. A když jste mluvil o těch volbách v USA, tak jsem zaregistroval, že je to jeden z mála bodů, kde se Kamala Harris a Donald Trump shodnou, že by mělo USA jako stále nějak se účastnit v tom konfliktu, nebo spíš podporovat teda Izrael tady v tom počínání na Blízkém tak... východě. To je taková jako kdyby dlouhodobá linie té americké zahraniční politiky, podpora Izraele, což zase třeba souvisí i s různými jako kdyby, izraelskými lobistickými nebo proizraelskými lobistickými organizacemi ve Spojených státech. Tam jako řada, řada, řada dalších států má své lobistické organizace, To v Americe to funguje, myslím si, že jako kdyby daleko výraznějším způsobem než v Evropě a má to skutečně velký dopad na americkou zahraniční politiku, takže pro americký prezidenty je samozřejmě tady toto taková jako nějaká jako, jako, základní linie, ale i to se může časem nějakým způsobem proměňovat. Určitě Kamala, Kamala Harris když ještě nebyla, byla jenom úvozovka viceprezidentka, a nebyla ještě kandidátka na na, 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 na prezidentku, tak Uh, měla jako deby, daleko radikálnější uh, postoje právě, daleko vě, větší jako kdyby tlak na, na, příměří, na sklidnění toho konfliktu. Ona svým způsobem mám za to, že tady v tomto je asi trochu jako kdyby uh, razantnější než, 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 než Biden, ale zase samozřejmě, že jo? Jedna, jedna věc je, když ještě nemáte takovou politickou odpovědnost a druhá věc je, když, kdyby byla zvolena prezidentkou, co, co jako kdyby bude dělat reálně. Donald Trump je taková trochu jako kdyby neřízená střela. O něm se jako mluví a skutečně Izraela Netanyahu ho může jako kdyby označit, že v mnoha ohledech šel i Izraeli na ruku, přesunul americkou ambasádu do Jeruzaléma, uznal anexi gulanských výšin, ale třeba taky to byl jeden asi takový jako, skutečně jako mála úspěchu Trumpovské zahraniční politiky bylo ty tzv. Abrahamovské dohody. To znamená um, stabilizace vztahů Izraele s některými arabskými zeměmi. Což skutečně jako geopoliticky v té, v té oblasti byla jako zajímavá situace a do toho teďka nějakým způsobem mělo zapadnout i to, ta normalizace vztahů Izraele a Saudské Arábie. Což mimo jiné a teď nevím, jestli umyslně nebo neumyslně, ale je to tak, uh, přerušil vlastně ten brutální teroristický útok z toho 7. října uh -huh. loňského roku. No ale Trump na druhou stranu se nechce angažovat v nějakých vojenských dobrodružstvích na Blízkém východě. Že Trump chce vlastně že se zaměřuje jako na americkou ekonomiku a do toho rozhodně, jako kdyby ne, jako nezapadají tady ty, tady, ty vojenská, tady ty vojenská tažení, ať už to byl, že v podstatě debakly americké v Iráku a uh -huh. v Afganistánu, který stály jako kdyby neskutečný jako neby, rance dolarů. Uh -huh. a, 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 zároveň tam, že opadli američtí vojáci a ta prestiž Ameriky, to, byl, uh, jako, je to vlastně, byl to jeden z příznaků nebo je jedna z věcí, která vedla k tomu postupnému americkému trošku jako neby, stahování se z role toho světového četníka, a zároveň to jako by znamená víc e, e, posilování tendencí, k více jako kdyby, multipolárnímu světu, kdy už Amerika zdaleka nebude mít takovou pozici, jako měla nedlouho po konci studené války, kdy byla teda jako kdyby, nějakým globálním právě hegemonem a, a potom, že když přišel ještě George Bush mladší, tak chtěla exportovat demokracii a tak dále, tak to, to je v podstatě jako kdyby taková proti, protireakce. Mm -hmm. A určité stahování se Ameriky a to to slábnutí samozřejmě můžeme můžeme vidět často třeba i právě ve vlivu na Izrael, že jo? že samozřejmě Benjamin Netanyahu nějakým způsobem musí stále reflektovat nějaké jako kdyby, americké, ne, americké cíle nebo americkou strategii na Blízkém východě, ale ale zdaleka nevždy to dělá. Američané říkají, no tady tohle to vlastně Netanyahu udělal, aniž by nás o tom informoval, tak to úplně nesvědčí o tom, že Američané mají pořád takový vliv i na takového uh -huh. klíčového spojence, jakým je, jakým je Izrael. Uh -huh. A když jste mluvil o Americe jako tom prostředníkovi mezi Izraelem a nějakýma arabskýma zeměma, tak mě napadá, jestli tady historicky byl někdo, kdo by se snažil tuhle roli zastoupit i mezi Izraelem a Iránem. Jestli Irán by vlastně na, nějakou, na něco takového vůbec přistoupil. Třeba Irán má daleko lepší vztahy s, s některými zeměmi Evropské unie. Je tady asi to zmiňované trošku takové, jako kdyby, ne, ne pouto, ale, ale poměrně, jako kdyby, dobrý vztah právě třeba s Francií uh -huh. a tak dále. Takže ano, ano že třeba v okamžiku, kdy Donald Trump právě odstoupil od té, takzvá, od té jako ne, od té jaderné dohody s Iránem, tak tam to bylo vidět, to bylo roku 2017, tak evropské země se nějakým způsobem stále snažily se třeba udržet relativně nějaké jako kdyby, korektní vztahy s Iránem. Takže určitě Evropa to vidí jako kdyby, trochu jinak, zase tady ty zájmy tady, tady v, tom, v tomto ohledu. Když se bavíme i o tom jaderním programu, tak víme my mi o něm dnes nějaký podrobnosti, myslím o tom iránským, třeba mm. i prostřednicím těch agentů, o kterých jste mluvil, kteří likvidují ty iránský vědce, ty jaderný vědce, mm. tak mě zajímá, jestli ten jaderný program Iránu je vlastně takovou hrozbou, jakou se snaží ukázat. No, no každopádně, kdyby se Iránu podařilo získat tu jadernou zbraň, tak to úplně změní jeho ge geopolitickou pozici na Blízkém východě a najednou s Iránem se bude muset bavit každý trošku jiným způsobem. Že? Irán to taky vidí, že Izrael má jaderné zbraně, byť to samozřejmě oficiálně nepřiznává, tak je to jako obecně známa veřejné tajemství. Takže Irán nějakým způsobem hraje, když ho mají oni, náš, náš hlavní nepřítel, proč bychom ne, jako ne, je neměli mít. My. Tam spíš jde o to, jako deby, že, že to zásadním způsobem změní jak celkově geopoliticky tu pozici. Ta, ta, ta země má daleko potom větší potenciál právě jako kdyby odstrašení. Ty, ty jaderné zbraně právě spíš slouží jako kdyby nástroj toho, toho, jaderného odstrašení. Jo, zase tady se udává ten případ té Severní Koreje, ona má sice těch asi jaderných hlavic relativně malý počet, ale, ale je, je v takové jako kdyby pozici, že nikdo je nějakým způsobem neohrožuje. Jako Když to naopak eh, ambiciozní země, které třeba ale nakonec neměli jadernou zbraní typu právě třeba Jira asi taky, že jo, kdyby nakonec Saddam Hussein v těch 80. letech sestrojil jadernou zbraní, tak taky by bylo jako zajímavý sledovat mm -hmm. americkou a západní zahraniční politiku vůči Iráku. Pravděpodobně se to taky odvíjelo dost odlišným způsobem. Takže toto je vlastně nejenom pro Irán, ale obecně pro země takovým jako hlavním motivačním faktorem, proč chtějí jaderné zbraně nežebí až tak chtěli použít. A samozřejmě tady ty menší země mají většinou jenom omezený počet i těch jaderných hlavic, jo? neporovnatelný třeba s tím počtem, který mají američané nebo, nebo rusové, ale, ale prostě pořád to v té geopolitice hraje mm -hmm. obrovskou roli. Mm -hmm. no já jsem si četl nějaké statistiky srovnání izraelský, iránské armády, třeba z hlediska toho, kolik peněz vlastně z rozpočtu ty země do toho dávají a ohledně těch útoků, který teďka Irán podnikl na Izrael, by mě zajímalo, jestli z nich se dá usoudit, jak je na tom Irán vojensky, jakou, jakou disponuje kapacitou, jestli opravdu je i z toho vojenského hlediska nejen jaderný hotou hrozbou pro ten Blízký východ. Tak Irán určitě minimálně papírově, ta armáda je velmi, velmi silná, jedna z nejsilnějších, jako kdyby přímo tam, jako kdyby v té, v, té, v té oblasti. Ale že jo, zase, jo, musíme se podívat, jaká je vlastně vůbec jako prakticky, jak je možné tady tu výzbroj použít. Tam jednak jsou to často ještě jako kdyby za, už velmi zastaralé, samozřejmě trošku nějaký jako a jako up upgradeovaný zbraně, ale ještě z doby toho šahovského režimu, to znamená ze 70. let, takže ano, oni mají ještě nějaké americký stíhačky, ale, ale, prostě na úrovni, na úrovni 70. let, jo tam tady spíš jako nebylo to, že, jo, že i můžeme slovat tu současnou podobu, jako kdyby třeba toho, toho konfliktu izrael Irán, že tady když se jedná hlavně o ty rakety a drony. Takže se tady na toto Irán kladl dost jako kdyby, velký důraz a má jako kdyby, obrovský e, raketový arzenál, má samozřejmě iránské území je obrovské, takže má taky jako kdyby, rozmístěno na mnoha, na mnoha místech, což zase tady zase e, Izrael geograficky jako je, tady v tomto je znevýhodněný a samozřejmě i zasáhnout jako kdyby, to množství cílů na iránském území je, je, je daleko pro, z toho izraelského pohledu daleko komplikovanější. Takže ono se to dneska, ano, samozřejmě je tady nějaká velmi silná konvenční armáda, ale asi často zastarala určitě obrovské množství tanků a různé další pozemní techniky, vrtulníky a, a podobně, ale to zase až tady v, v tom typu toho konfliktu jak třeba vidíme právě ten současný izraelsko iránský nehrá až takovou roli. To je to skutečně hodně o těch raketách a dronech. Já se ještě zeptám na jednu věc, u které nevím, jestli víte, ale zajímalo by mě, jak Irán řeší to, že ty rakety na ten Izrael pálí přes území dalších států. Přece jen tam po cestě je Irák, Sýria a tak, hmm. tak. Jak tohle funguje ten vzdušný prostor? No, jak je tam ještě Jordánsko? Jo? Hmm. No, to určitě jako, jakým způsobem řeší a mohli jsme to teď vidět právě třeba i při různých právě diplomatických setkáních, třeba mezi, mezi, mezi iránskými politiky a jordánským ministrem zahraničí. A je, vede se tam jako kdyby hračná diplomacie, ty státy samozřejmě z toho radost nemají. Asi tady v tomto případě se Víc jedná o to Jordánsko, který je v takový jako dost dlouhodobě, byť se o něm moc nemluví, tak ono je v takový dost jako delikátní pozici, že vlastně tam že na jeho hranicích. Mm. Ať už to byla válka, válka, v Sýrii obrovský příliv jako uprchlíků během, během války v Sýrii, nebo obrovské obrovský množství třeba jako, neby, lidí palestinského původu, um, obecně, jako, kteří už jsou dneska mm. jako Jordánci, mají třeba dvojí identitu. A, a celkově mm, tak samozřejmě o, o Jordánci jsou tím jako kdyby velmi znepokojení. Oni dlouhodobě jsou spíš jako kdyby podporovaní západem, což byla taky nějaká jako kdyby už tradice od té, od té doby, kdy tam byl jako kdyby britský mandát, tak ono to tak trošku pořád pokračuje. Třeba jordánští králové vždycky studují nějakou britskou vojenskou akademii a mluví perfektní high English a, a, a podobně. Jo? Takže to Jordánsko je hodně jako kdyby napojený na západ, tady v tomto na, na Ameriku do určitý míry na velkou na Velkou Británii. A samozřejmě teď z tohoto radost jako kdyby nemá a nějakým způsobem to řeší, takže v okamžiku, kdy tam přelétávaly ty ty iránské drony při tom prvním útoku, tak oni je jako kdyby sestřelovali, s čímž pravděpodobně Iránci asi nějakým způsobem počítali, protože oni skutečně jako kdyby, tam tím finálním cílem asi nebylo způsobit nějaké obří škody, ale spíš dát jako najevo jako možnost toho, jako kdyby odpal, tu kapacitu, mm -hmm. jako kdyby to, to i provést takovýto útok takového charakteru. No, v okamžiku, kdy už to jsou balistické střely, tak to samozřejmě už je i pro, pro ty Jordánce daleko, jako kdyby, ale i pro Izraelce daleko problematičnější je, je likvidovat, ale rozhodně to ty státy řeší, jako kdyby každý samozřejmě jiným způsobem v případě Iráku tam je zase ta situace daleko komplikovanější, jo, tam je řada různých pro -iránských milic, údajně byly některé střely přímo i odpolované z toho iráckého území, ale samozřejmě taky jako žádný stát nechce tady do těchto konfliktů být zatažen. Všech, můžeme vidět v podstatě, že všechny arabské země se nějakým způsobem, pokud mohou, tak se snaží být jako kdyby neutrální, mm -hmm. nechtějí se do toho přímo zapojovat. Já předpokládám, že Irán asi nikoho neplánovalo zeptat, jestli přes jeho území ty rakety může vypálit, že takhle to asi nefunguje úplně. Ty, ty jednání tam jako kdyby zákulisní probíhaly velmi intenzivně. Tam samozřejmě je možný, že i toto mm -hmm. se nějakým způsobem řešilo, ale samozřejmě tady do toho jako kdyby úplně nevidíme. To můžou být nějaké mm -hmm. různé jako kdyby skutečně jako ta, tajný, tajný, tajný jednání nebo nějaké kompromisy a tak dále. Ale je, je možné, že i toto nějakým způsobem, že se ty jednání i toho, tohoto dotkly. Já bych se teď chtěl zastavit na chvilku u iránský protiizraelský propagandy, protože co já jsem si o tom tak četl, tak oni se úplně nebojí toho si do Iránu pozvat někoho, třeba kdo popírá holokaust a spolupracovat s nima, tak jak potom vypadá taková iránská antipropaganda v tomhle směru? To je pravda a to se hodně týká třeba období, kdy v Iránu vládl prezident Mahmoud Ahmadinejad což bylo tak nějak uh, uh, konec nultých let a začátek desátých let, relativně nedávno, ale přece jenom zase už to nějaká doba je. On tady v tomto byl velký, vel, vel, velký provokatér a tam tehdy se právě konala nějaká ta konference, konference velmi kontroverzní, mm -hmm. na kterou byly mimo jiné právě pozvání různí jako popírači holokaustu a tak dále. Jo? Ale zase, to bylo trošku jako kdyby Ahmadinej žádová aktivita a ta jeho pozice v tom iránském systému není úplně taky jednoznačná. Uh, on třeba teď měl kandidovat na prezidenta, ale ten nejvyšší duchovní vůdce, v podstatě, nebo ten, ten ten orgán, který uh, to, to schvaluje, ale zároveň neměl i na, ne, do, dobré vztahy s nejvyšším duchovním vůdcem, tak to v podstatě neumožnili, mh, protože s těma nemá dobré vztahy. Takže on je tam taky, on je vnímaný i v rámci Iránu, jako ten unfanteribl mm -hmm. té, té iránské politiky, taková jako velmi kontroverzní, polarizující mh, postava. Na stranu druhou v Iránu je řada politiků, kteří které nemají takové, nebo vědí, že takové pozice třeba, které zastával Ahmadi nežád s ohledem na, na, na holokaust, takže to iránskému image vůbec vůbec neprospívá, takže tady se třeba tady k tomu to jako nevyjadřují. Mhm. Že už u, pro ně to bylo too much ano, jít s ano, touhle ano. cestou. Jo, jo. považovali to za, za jako kdyby zbytečnou mhm. provokaci. No a zeptám se i na druhou stranu, jestli Izrael má nějakou svoji politiku, jak prezentuje Irán svým občanům. Tak tady je to hodně uh, taková, se říct, zahraničně politická jako neby, linie Benjamina Netanyahu, a který že, jako neby, dlouhodobě právě jako upozorňuje na tu iránskou jadernou hrozbu. No to samozřejmě jako neby, není iracionální, jako, že mm, Irán rozhodně <laughs> není nějaký jako neby, milius, je to velmi, je to mocnost, která velmi tvrdě jako neby, prosazuje svoje zájmy, ale, ale to dělá také jako kdyby Izrael. To, dělá, to dělá jako kdyby většina jako kdyby silných, silných, států, které, které na to mají, mají kapacitu. Já, je, Netaneho už někdy, já nevím, to snad je deset let zpátky v OSN. On tam se donese nějaký obrázky do toho volného zhromáždění, ale tam i teďka nějaký mapy. A, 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 on tam tehdy měl jako kdyby tu před těmi deseti lety, plus minus, nevím kdy přesně, kdy to bylo, tak tam měl tu bombu, která symbolizovala tu iránskou jadernou bombu a už jako byla na 90%. Jako kdyby zna, co by si člověk udělal v obrázek, tak Irán bude mít do roka nejpozději, bude mít tu jadernou bombu. Bác, 10 let uplynulo a Irán žádnou jadernou zbraň nemá, takže asi tady někdo si trošku vymýšlel. Jo, takže Netanehu tady s tím to skutečně Trošku jako kdyby, že často jako kdyby, píchá do, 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 do osího hnízda, na stranu do, jako, Irán je nebezpečná mocnost, na druhou stranu ta, ta, ta netanyhovská politika do, do znační míry provokuje, jakoby, že Irán skutečně se občas nechá vyprovokovat, nebo dokonce se dostane do takové situace, jako třeba třeba byl ten útok proti tomu konzulátu v Damašku, mm -hmm. že už kdyby tady na toto neodpověděl, tak vyloženě by tým deklaroval svoji slabost a je možný, že zase ta... Jo, teďka ta Netanyovská politika to samozřejmě musí velmi, jako Izrael má jako kapacity zasáhnout Irán velmi razantně. Ale zároveň ví, že ty iránské kapacity taky nejsou úplně, úplně jako od věci. A musí tady s tím to nějak kalkulovat, proto to teď samozřejmě konzultují se spojenými státy, které ale evidentně nechtějí velkou eskalaci, žádnou válku s Iránem, rozhodně, rozhodně z, mnoha, z mnoha důvodů nechtějí. Takže samozřejmě je z toho taková, jako kdyby že strategická hra Iránu a, a Izraele. Teď se samozřejmě schyluje k nějaký tý, protože zase Izrael je nyní tady potom už dost mohutném raketovém útoku, zase v pozici, že pokud by na to neodpověděl, tak by zase nějakým způsobem právě deklaroval, že na to, nemá, na to nemá kapacitu a znamenalo by to jeho jeho slabost. Takže zase, ale Izrael už teď musí kalkulovat, co co, co vlastně udělá. Protože ví, že pokud by to přesáhlo nějakou mes, únosnou zase pro Irán, tak ten by odpověděl ještě, ještě silněji. A to zase úplně není uh, v zájmu Izraele. Takže je to taková fakt jako, uh, svým způsobem nebezpečná, velmi napínavá hra, jako mm. těchto mocností regionálních. Mm. Si říkáme, jestli z toho Netanyahuho pohledu to není takový volání. O pomoc a zároveň o pozornost třeba těma obrázkama s tou bombou, jako jestli se nesnaží na to přivolat pozornost, na to, na to, co potenciálně může nastat. Jako tak on, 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 je, on, je, on je jako velmi zručný populista, on je velmi charizmatický řečník, on mluví úplně brilantní angličtinou, mm -hmm. protože dětství a studium trávil ve Spojených státech, takže on přesně jako ví tady, co, co třeba právě i, i, i na ty různé a americký lobistický organizace jako kdyby působí nebo obecně na, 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 na podporovatele Izraele. Jo, to většinou, a to není zase jenom to, nejsou podporovatele Izraele, ale i třeba podporovatele ty opačné strany. řada lidí si představuje jednoduchý černobílý svět. Jo, a ta, ti populisté, a není to zase jenom daleka Netanehu, tak tady s, tím, tady s tím to pracují a vědí, vědí mm -hmm. co mají dělat. A Netanehu má svoje obrázky a mapky. Jasně. No já bych se teď stočil k Hezbaláhu, který jsme taky zmínili je nepochybně velkým hráčem tady v tom konfliktu a mě by zajímalo asi na začátek, jak se v Libanonu vůbec tohle, nechci říct hnutí, nebo ta organizace zrodila. To je důležitá otázka a velmi komplexní a je, je tak komplexní, jako je vlastně složitost celého jako Libanonu. Libanon je, to se dá se říct geograficky dvakrát tak menší než Izrael a často byl jako neby, v mno, mnohem nebezpečnější pozici i vzhledem k tomu, že jo, v samozřejmě izraelsko-palestinský konflikt, je samozřejmě nebezpečný, dlou, dlou, dlouhodobý, má má řadu jako neby, svých úskalí, ale libanonská společnost je vnitřně mimořádně etno, nebo spíš nábožensky, nebo nábožensko-identitárně rozdělená. Hlavně skutečně jako kdyby většina Libanonců mluví arabsky, Považují se za Araby, byť třeba někteří, a to zase třeba hodně v křesťanské libanonské komunitě, říkají, my jsme potom, zase, jo, tam je taková, jako kdyby, jak jako kdyby moda trošku, která se jako vyvinula tady na, na, územích těch různých starověkých mocností, to znamená v Egyptě to byl faraonismus, Saddam Hussein zase jako kdyby operoval prostě tam jako kdyby s tou starobilou historií toho, ty mezopotámie, Irán operuje do určitý míry někdy, jako kdyby zase s tou perskou říší a tady, tak oni zase říkají, co je tím, my jsme potomci Féničanů a tak dále. Tím, my nejsme arabové, sice mluví arabsky, <laughs> vypadají velmi podobně, jo, je to stejně jako, že to, to celý to Středomoří je takový jako mix, že je skutečně jako velmi těžko možné vystupovat, jestli jste opravdu potomci Féničanů nebo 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 někoho jiného a tak dále, takže ono to samozřejmě všechno takové jako kdyby, trošku jako ideologická hra, jak se nějakým způsobem vymezit proti, vůči ostatním skupinám a v tom Libanonu je to velmi komplikovaný, tam samozřejmě kromě té původně velmi silné velké křesťanské komunity tak jsou taky právě šíte, což je dneska největší v podstatě jako neby komunita v rámci e, libanonské společnosti. A pak jsou tam taky sunité, a pak jsou tam taky ještě takové náboženství tak, druzové, což je tak, jako velmi, velmi specifický. A teď zase ještě ty, e, všechny tyto skupiny jsou ještě nějak jako vnitřně rozdělený. Hodně tam hraje roli taková jako neby klanová politika, vždycky různý nějaký velmi vlivné rodiny si vytvořili svý politické strany hnutí, ale třeba v, roce, v 75. roce, kdy vypukla občanská válka, která tu zemi velmi zdevastovala, trvala 15 let, tak si vytvořili taky své milice. A tehdy v podstatě se jako stát jako Libanon jako zhroutil a rozdělil se v podstatě jako do oblastí ovládaných těmi různými uh, identitárně identitálně náboženskými milicemi, které se někdy spojovaly. A ono to za začátku skutečně mělo trošku jako charakter křesťansko jako, jako muslimské, ale pak se to tak jako kdyby zkomplikovalo, že třeba dneska uh, v současnosti, kdy jsou například političtí spojenci, například Hezbalách má některé spojence, některé křesťanské politiky a hnutí, které proti němu třeba bojovali v těch, v těch 70. nebo ne, v 80. letech, protože Hezbalah tady máme až od 80. let. Jo. Takže ono vůbec už se to nedrží nějakýho tady zase naší jako logiky, to je křesťanství versus islam a podobně, tak to prostě tam už jako vůbec nefunguje, je to daleko, daleko. Prostě Libanon je neskutečně komplexní země, podle mě jedna z, jako kdyby, z politologického pohledu jako jedna z nejsložitější na světě. Možná je to trošku možný pochopit, na když si představíme ještě jako kdyby rozpad Jugoslávie. Mm -hmm. Tam taky vlastně máme pravoslavné Srby, eh, bosenské muslimy, katolické Chorvaty. Trošičku se to tomu podobá, ale v tom Libanonu je to ještě nadaleko menším území a, a můžeme si ji představit jako tu, tu ta krvavost jugoslávské občanské války, tak něco podobného bylo možné vidět i v tom, v, tom, v tom Libanonu. Bylo to někdy jako kdyby ty, ty občanské konflikty eh, ta, ta, blízkost, jak se ti lidé třeba jako kdyby znali nebo, ne, nebo, nenáviděli už jako z těch dřívějších dob, to, to prostě se potom projevuje mimořádně brutálními podobami eh, často jako kdyby z určitýho pohledu daleko ještě brutálnější, než ty konvenční konflikty. Takže Hezbollah vznikl v důsledku toho, jak se potom rozdělili ty jednotlivý klany. Ten Hezbollah tam to bylo ještě trošku složitější. Tam eh, hrála v roce 1982 zase, eh, jo, zase eh, ještě v jižním Lebanonu v té době eh, byla řada palestinských uprchlických táborů eh, a v těch táborech do těch se přesunulo řada radikálů, kteří tehdy byli poraženi v takovém by konfliktu vnitrostátním mezi, mezi nimi, mezi palestinskými milicemi a jordánskou královskou armádou v Jordánsku. To bylo takzvané události takzvaného Černého září. Oni potom v podstatě museli opustit ty, ty, ty radikálové, ne, ne palestinci jako takový, ale ty radikální organizace a přesunuli se právě do toho daleko míň stabilního centralizovaného Libanonu, kde právě potom z té e, jižní libanonské hranice e, e, operovali e, m, vůči Izraeli a Izrael na to velmi tvrdě odpovídal. A když to nějakým způsobem potom v roce 1982 eskalovalo, tak Izraelci tehdy právě podnikli e, pozemní invazi a v podstatě došli až do Bejrutu. A tam je právě zajímavý, v tom jižním Libanonu, e, tam je právě jako kdyby velká e, šícká, e, arabská, libanonská komunita. A oni právě neměli mosty palestince v lásce, protože my viděli, že mi tam prostě přenáší ten, ten izraelsko-palestinský konflikt. Nicméně, Izraelci potom, když zahájili tu invazi, tak ta jejich politika se zdaleka nedotkla jenom jenom těch palestinských radikálních organizací, ale také palestinských třeba civilistů v těch táborech, ale také toho šítského obyvatelstva, které paradoxně mohli získat na svou stranu, ale spíš si ho znepřátelili. To dokonce uznávají dneska i jako velmi známý výrok bývalého právě izraelského generála v Libanonu a pozdějšího premiéra Ehuda Baraka. Říkal, že když jsme přišli do Libanonu, tak nás tam šíte vítali a když jsme ho tam odcházeli, tak tam bylo hnutí v Izbalách. Jako nebylo, že ta, ta, prostě ta politika, zase to prostě byla politika tvrdé ruky, uplatňovaná, ne, ne nic jiného, že oni jsou různý, různý, různý jako proti, proti proti povstalecké strategie, ale je vidět, Izrael prostě velmi často volí tady tu strategii tvrdý ruky. Ano, ono je to jako viditelný, ono je vidět, jak Izrael něco dělá, teďka tam likviduje ty různý vůdce, ale že ho na pozadí, stejně tak jako v Gaze nebo v Jižním Libanonu, si prostě permanentně vytváříte další a další generace nepřátel, a ono tam pak jako kdyby dojde během teda Netanyhova volebního období k nějakému sklidnění, ale pak to prostě bude řešit ještě buď on, anebo nějaký další jako kdyby izraelský premiér a bude to nekončící, mm -hmm. nekončící konflikt. Takže tady v tomto prostředí vzniká Hezbalách. Ale samozřejmě tam byl i velký e, faktor e, vliv e, Iránu, protože to bylo krátce po islámské revoluci. A jak už jsem to tady zmiňoval, i Irán měl strategii s nějakou podpory slabších a podpory svých spojenců a právě jako kdyby kdo se první jako kdyby nabízel jako m, cíl tady pro tu iránskou politiku, tak byly šítský hnutí. A v tom rozvráceném Libanonu tam to bylo prostě ještě, ještě jednodušší. Mm -hmm. e, více méně z toho Hezbalahu potom vznikl takový, dá se říct, stát ve státě. To je on skutečně. Ze začátku to byla spíš radikální e, organizace proti protiizraelská, m, ale třeba i podnikající útoky proti, tam byly tehdy mírové síly francouzské a americké a v té době tam, oni tam provedli třeba útoky na kasárny, na, na americký námořní pěchoty a Takže od té doby taky tam byla obrovská, obrovský napětí mezi Hezbaláhem a Američany, protože Američani považují jako Hezbalá zodpovědný právě za smrt amerických vojáků tehdy v 80. letech a, a, a podobně. Každopádně ta občanská válka potom skončila, ta pozice Hezbalahu byla tak silná, že zůstala na, tom, na té libanonské politické scéně zcela specifická. specifická. se ty ostatní milice odzbrojily a bylo jich celá řada, to byly desítky různých milic, křesťanských, sunnických, ale třeba některé další šítské, tam bylo třeba ještě velký konkurent Hezbalahu hnutí Amal se kterým dokonce někdy jako ale bojoval, někdy se naopak s nimi spojoval. Tak každopádně Hezbalách si tu svou jako neby, to ozbrojené křídlo zachoval, protože to nebylo, nebyl, čistě považován jako za, za, milici, ale taky za, za, za takzvané jako neby, hnutí odporu. Mm -hmm. A od té doby tam nějakým způsobem více probublával, ale někdy celkem se stabilizoval jakoby, konflikt s Izraelem. Izraelci ještě tehdy jakoby, do roku 2000 okupovali jižní část Libanonu, ale pak se vlastně už to pro ně zase nebylo udržitelné, protože vlastně vždycky z dlouhodobého hlediska ta, ta pozemní operace se ukazuje jako, da, jako velmi vyčerpávající a nedosahující vlastně těch deklarovaných cílů. Takže Izraelci se tehdy stáhli to bylo zase za toho Ehuda Baraka, který jsem tady zmiňoval. Pak tam bylo relativně klid. 2006 byl teda velký konflikt mezi, mezi Izraelem a Hezbaláhem. Asi do určitým srovnatelný s tím, co se, tam, co se tam děje dnes. Ale pak zase po, po roce 2006 došlo poměrně ke sklidění. Občas tam byly nějaké jako přestřelky mezi Hezbalahem, ale vlastně až teď zase po tom, po tom 7. říjnu loňského roku ten konflikt začal gradovat a teďka zase, kdy Izrael to nějakým způsobem chce rozseknout. Uh, Tady tu situaci a nějakým způsobem zatlačit Hezbaláh víc na sever od izraelské hranice, tak teď můžeme vidět tu, tu velkou eskalaci a zase vidíme nějaký pokrok. V izraelských technologiích jsou schopni zlikvidovat širší vedení Hezbaláhu, včetně generálního tajemníka a podobně. Jde o to, jestli se to projeví, na, na, protože Hezbaláh stále pokračuje dál. A zdá se, ale to tak bylo i u Hamasu, že Izraelci třeba kolem roku 2004 zlikvidovali skoro celé vedení Hamasu. A pak tady nejenom 15 nebo 17 let a máme tady Hamas, který je schopný provést teroristický útok ze 7. října. Tak mm -hmm. něco podobného samozřejmě možné i v případě Hezbaláhu, možná v jiných podobách, ale, ale je dost pravděpodobný, že ta, ta likvidace těch vůdců, že to hnutí ano, oslabí, ale, ale oni nejsou jako kdyby nenahraditelní. Oni je prostě nahradí někým jiným. Ještě se víc radikalizují mezi tím obyvatelstvem, který je postiženo tím současným konfliktem, naverbují další, další podporovatele a budou pokračovat dál. Teď by mě zajímalo, když mluvím o tom konfliktu aktuálním, Izrael postupuje čím dál víc do Libanonu, dokonce už útočí na centrum Beirutu. A libanonská armáda vlastně. Nemůže zasáhnout, protože nebo čteme ve zprávách, že libanonská armáda tomu přihlíží, protože tam je nějaký specifický způsob toho, jak libanonská armáda funguje právě ve vztahu k Izbalahu a to by mě zajímalo. Ano, ano. To je docela zajímavý, ta, role té libanonské armády je velmi specifická. Ona totiž je hodně podporovaná, zatímco Izbalah je podporovaný Iránem, tak ta libanonská armáda je hodně podporovaná vlastně ze strany západu, ze strany OSN, ale taky i některých jako arabských zemí. A ta, ten její úkol je spíš jako právě protipovstalecký, to znamená, ona řeší vnitřní konflikty v Libanonu například, nebo když bylo ohrožení Libanonu teď během syrské občanské války, tak třeba do toho zasahovala. Nebo tam dochází k velkému napětí uvnitř palestinských uprchlických táborů a různí militanté, kteří v těch komunitách prostě občas se objeví, tak tam ta libanonská armáda zasahuje. Ale v zásadě to je, to je jako kdyby její, její hlavní úkol. Ona je složená ze všech, ona není jenom jako Hezbalah, víceméně plus minus ze šítů, ale ona je složená jako multikonfesně ze všech těch, jako kdyby, složek té libanonský společnosti, uh -huh. takže tam ještě hraje roli tady toto. Takže ona má v podstatě takový trošku specifický úkol, spíš jako kdyby vnitřní bezpečnosti. Jo, on, samozřejmě ten Libanon je ještě komplikovaný, tam ještě celá řada různých dalších bezpečnostních služeb. Je to, je to fakt neskutečně složitá země, takže já asi bych tady <laughs> možná už to dál nerozváděl. ještě se zeptám na tu podporu Iránu Hezbaláhu, ta byla, jako vždycky otevřená, nebo se to na ano, začátku ano. snažili Ano, tak oni samozřejmě teď, jako, kdyby asi uh, se snaží nějak jako utajit nějaký jako konvoje, aby nebyly jako napadený ze strany Izraele letecký raketami, mm -hmm. drony. Ale m, Irán to deklaroval, že Hezbaláh uh, je jeho, jeho jako, kdyby spojenec, nebo že uh, Irán ho ochraňuje. Na stranu druhou oni uh, nebyl vždycky úplně jako loutka jako Iránu, ale tam je zase pravda, jako, že prostě ty cíle Hezbaláhu uh, a Iránu se zhodovali, ale na, na, na druhou Irán mohl nechávat jako, neby, těm vůdcům na Sraláhovi nebo, nebo dalším e, volnou ruku, jako, neby, co chtějí dělat, ať oni vyhodnotí. A my vám tady v tomto jako, logisticky pomůžeme. Tam ještě pak zajímavý zmínit, že ta, ta pozice toho hizbaláhu není jenom to, já jsem to možná až tak nerozvedl, ale není to čistě jenom radikální hnutí, ale oni jsou de facto i složkou, mají tu civilní složku, jsou, jsou součástí e, na základě těch. E, křehkých dohod k ukončení té občanské války a vůbec prostě ta situace, ta specifická, ta rozdrobenost té společnosti, tak oni tam taky jako mají jako velmi silný aktér, tak tam mají v podstatě jako kdyby zaručenou jako kdyby svoji pozici, mají jako kdyby politickou stranu, kandidují, teďka jsou i uh, v libanonské vládě, hmm. mají koaliční spojence, říkal jsem, že to zdaleka nejsou jenom nějaké muslimské hnutí, ale jsou to třeba jaké-by jako Jo že tam to funguje velmi, vel, vel, velmi specificky v té libanonské politice a mají taky svůj sociální systém, a to je třeba podobný jako u Hamásu, který zase prostě se stará o to v tomto případě o šítské obyvatelstvo, hlavně v Jižní Milbanonu nebo nebo, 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 v údolí Bika, který je třeba nějakým způsobem zasaženo těmi izraelskými útoky, tak oni třeba jim zajišťují bydlení. Mm -hmm zajišťují nějaké základní životní potřeby a tím, protože třeba ta, ten Libanon je dlouhodobě v obrovských ekonomických problémech, není schopný se o své obyvatelstvo obecně e, příliš starat, takže tady toto nahrazují právě tady, tady organizace podobného typu. Ale ty samozřejmě potom zase e, daleko z nás získávají podporovatele mm -hmm. pro tu kdyby, radikální jo. aktivitu. Už mi to začíná dávat smysl vlastně i to, proč se Irán do toho zapojil podpora, šítských slabších ano, na ano. A právě si říkám, jestli oni spolu jako Hezbollah a Irán něco řeší i mimo jako ten vztah k Izraeli, jestli i když vlastně byl klid, řekněme nějaký, tak jestli mají nějaký další společný témata. On tam málo, kde byl úplně klid a teď tam je třeba zajímavá ta, ta etapa toho té občanské války v Syrii, která byla taky mimořádně krvavá a tam samozřejmě různí ti aktéři byli velmi brutální, ale samotný ten, ten režim, jako kdyby toho syrského prezidenta, který Asada, který to do, dnes vede, tak je taky jako velmi brutální. A Irán a Hezbaláh, a také Rusko, tak tady tento režim vlastně podporovali a pomohli mu přežít. A Hezbalách se velmi angažoval, účastnil se vlastně bojů proti nepřátelům syrského režimu během této, této války. Takže oni, tam třeba řada je právě třeba teďka, že jo, i to může být pro Izraelce velký problém, protože třeba když oni teda dobře, tak oni tam mají nějaký pozemní operace a tam teďka narazí prostě na, na, na lidi, kteří třeba jako z Hizbaláhu, kteří bojovali několik let v Sýrii, tak mají jako velký zkušenosti tady z tohoto typu z tohoto typu válčení. Takže to je taky třeba jeden z faktorů, proč, se, proč je pro Izrael třeba ta pozemní, pozemní operace v Jižním Libanonu možná nebezpečnější než ještě kdykoliv jindy, protože Hezbalah má opravdu velký počet jako kdyby eh, eh, radikálů, Mm -hmm. s, s, velkými jako dby, bojovými zkušenostmi, které třeba získali v Sýrii. V boji proti různým milicím, mm -hmm. různým jako dby, většinou sonickým, ale můžou, mohly to být i nějaký, jako sekulární různé složky, tak je zase neskutečně komplikovaná ta, ta, struktura vůbec těch nepřátelství napětí během toho syrského konfliktu, který víceméně nějakým způsobem deeskaloval, by vidět to dneska spíš možná zmra zmrazený konflikt, jak se říká, zamrzlý, zamrzlý. <laughs> Tak to, to, to bylo taky ne, ne, neskutečně nepřehledný. Mm -hmm. Já bych se chtěl taky zastavit u toho, jak funguje ten Hizbalák jako politický subjekt, protože mě to přijde strašně zajímavý, četl jsem si jeho politické cíle, od jeho vzniku, a tam byly tři, potom se to zúžilo teda na dva. To bylo zničit Izrael, omezit vliv západu na Blízkém východě. Pak tam bylo ještě asi dělat z Libanonu Islámskou republiku, nebo tak to prý zaniklo, no, tenhle ano, cíl. Ano, ano. Tak mě zajímá třeba. Když v, Lib v Libanonu Hizbalách vede nějakou jako kampaň, jestli vlastně se tam něco takového děje jako u nás, a zakládá to na těchto jako protiizraelských cílech, jestli je to jako dost. Já si to neumím představit třeba z hlediska jejich voličů, protože Hizbalák má 15 ze 128 v parlamentu, potom tam má samozřejmě ty spojence, ale jestli tyhle témata na základě těch cílů. Jako jsou dostateční pro to zaujetí těch voličů. Tak ono zase na tom Blízkém východě tam je prostě všude jako kdyby plno, plno propagandy. Takže ano, ono je to tam třeba v těch šítských čtvrtích, to uvidíte na plagátech, různý protiizraelský hesla. A vyobrazení chomejného v různých pozicích a, a, tak dále, ale na stranu druhou, že od většinou ty lidi e, zajímají nějaké právě ty jako praktické politiky, lokální právě, to jsem tady zmiňoval, ta, ta, různá jako neby, sociální činnost. To, co třeba ten stát libanonský nezajistí, tak to právě třeba za, zajistí třeba i za pomoci iránských e, e, financí právě hnutí Hezbala. To znamená třeba bydlení nebo nějaké prostě základní, základní životní potřeby. Takže to je jako neby, v konečném důsledku, co většina lidí řeší. A ano, No na, na na povrchu skutečně to může mít nějaký jako kdyby punc protiizraelský, proti mm -hmm. západní propagandy. Ale zase i, i zbalách eh, podobně jako Irán, je za určitých okolností schopný být eh, pragmatický. Oni jsou schopni se nějakým způsobem eh, jako kdyby, eh, dohodnout a, a pravděpodobně i teď by brali nějaké jako kdyby, příměří, eh, protože eh, skutečně jako kdyby to, co eh, Izrael nějakým způsobem jako omezil nebo zlikvidoval to, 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 vrchní velení, tak to byly jako nepochybně velký jako zásahy. Takže jo, oni, by určitě se minimálně rádi, rádi zregenerovali, ale na jsem za určitých okolnosti jsou zase se schopni chovat pragmaticky, pragmaticky jako Irán. Nebo Irán nějakým způsobem je schopný oslabit svůj vztah k Hezbaláhu, pokud to bude pro něho výhodné. A, a naopak, jako zase, že to nejsou prostě nějaké iracionální hnutí, typu nějakých velkých džihadistických uhum. sítí, které vůbec jsou v nějakých jako buňkách typu, typu Al-Kaidy, se kterými ani vůbec vlastně nevíte, kdo je reprezentuje a s kým tam vlastně mluvit. Ale tohle je jako poměrně strukturované hnutí, kde... Celkem jasně víte s kým, s kým komunikovat a co za co udělá jako jaký mm. politický politický mm -hmm. jako, kdyby business, jo, že oni tady v tomto samozřejmě jsou ale zároveň jsou schopni postupovat tak jak to vidíme už teďka delší dobu i velmi, velmi tvrdě pokud považují za vhodné bojovat proti Izraeli tak ta, tak tak to dělají ale stejně tak jsou schopni dodržovat i za, za určitých okolností příměří tom, jo, že to bylo možné vidět jako kdyby ve vývoji relativně nedávného jako e, vztahu mezi, mezi, mezi Hizbaláhem a, a, a Izraelem. Mm -hmm. Že to ne, nemuselo být vždycky jenom oboji, ale, ale by, byli schopni se obě dvě strany nějakým způsobem stáhnout. Byť samozřejmě ta retorika e, proti té druhé straně tam určitě pokračovala na, jako na plné obrátky. Mm -hmm. Já jsem si říkal, o těch politických cílů, jestli vlastně i tyhle praktické věci jako bydlení a tak se dají nějak skloubit s protiizraelskou politikou toho Hezbaláhu. Takže to bylo to jádro vlastně ty otázky. Určitě to nějakým způsobem jde, no, jde o to zase, jakým způsobem to pak, ber, jako kdyby berou, ti, ber, berou ti, lidé samotní, že jo? že jo? tady taky ještě z 80. let si vzpomínám, jak to tady bylo plné nějakých prostě budovatelských hesel. Mm -hmm. Někdo to vůbec nevní, jako nevnímal a všechny zajímalo jenom, že ten, jako ten režim jako není není, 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 příliš schopný a že nemůžeme cestovat do zahraničí a tedy. Všichni to brali tak jako z praktický stránky, jo, takhle obecně to asi lidé vnímají všude, všude na světě. A jestli to má nějakou jako kdyby, fasádu nějakého ultralevicového, ultrapravicového, populistického hnutí nebo radikálního šítského islámského hnutí, to, je, to je jenom jako, to může být jako jenom fasáda. Mhm, jasně. A bavíme se tady i o tom sklidňování toho konfliktu, ale já jsem teď četl nedávno, že je na stole jako nějaký snad už jako vážně myšlený příměří mezi Hezbaláhem a Izraelem, tak by mě zajímalo, jak se vlastně na tuhle hypotetickou situaci díváte, jestli můžeme důvěřovat těm subjektům tady v tom konfliktu, že by to příměří opravdu vydrželo. Za cenu toho, že třeba Hezbaláh nedosáhne těch svých jako protiizraelských cílů, že by Izrael opravdu zanikl a tak dále. Si takovým příměřím můžeme důvěřovat. Ono to, je, to tak pravděpodobně stejně bude muset dřív či později skončit. Já teďka nejsem úplně teda jistý, jestli to je až tak jako neby, na pořadu dne, ale je zjevný, že stoprocentně ani Izrael, stoprocentně ani Hezbalák nikdy svých cílů nedostanou a vždycky to prostě dopadne z jejich pohledu nějakou, nějakou jako neby, plichtou a nějakým jako neby, kompromisem. Protože Obě, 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 dvě strany toho konfliktu narazí prostě na nějaký problém, ať už to bude právě rezistence ze strany Hezbaláhu nebo schopnost se generovat. A, a, samozřejmě Hezbalák se asi bude vědom, vědomý, že nebude schopný Izraeli být zasadovat třeba nějaké jako poměrně citelné údery, občas raketové, tak ale to, tím, tím to jako bude končit. Třeba i kapacita Iránu bude nějakým způsobem oslabena, což zase by pro, pro Hezbalák byla další, jako kdyby velká rána, takže Ono to dřív nebo později tak skončí, ale nemám, nejsem si úplně jistý, jestli to bude zase až tak brzo. Jako neby ono by to samozřejmě pro ty e, e, Libanonce, ale třeba i pro, pro lidi ze severního, ze severního Izraele určitě bylo velká jako neby, úleva. Tam opravdu byl, já jsem tam mnohokrát byl, jako neby, tam, byl jsem tam aj, jako, neby, e, jako turistický průvodce jsem tam byl jako neby, a, a tak dále, tam se normálně dalo všude, všude, všude pohybovat. Byl tam relativně klid, občas tam byly nějaké jako neby, šarvátky, ale tam znovu se to může do této situace za určitých okolností vrátit. Ale teď je to tam, a do určitý míry je třeba i ta, ta, ta Netanyahuovská strategie, která se nějakým způsobem to snaží teda nějakými tvrdými řezy, útoky, eliminacemi, bombardováním vyřešit tak se stejně nakonec ukáže, že to, ne, že to vyřešeno nebude. Nebo to bude vypadat jenom krátkodobě, že to vyřešeno, ale pak se ten problém objeví, objeví znovu. Jako ryby a stejně se to bude muset řešit nějakým způsobem diplomaticky. Mhm. My jsme se totiž v tom minulém podcastu o Izraeli a Palestině bavili v závěru o tom, jestli si myslíte, že to může přerůst v konflikt jako na celém Blízkém východě. Ono vlastně po roce se ten konflikt dál a dál rozšiřuje. Tak mě napadá, jestli třeba máte nějaký, nechci říct typ, ale nebo předpoklad, kam hypoteticky by se ten konflikt ještě dál jako mohl rozrůst. Třeba jestli jako další země se do toho můžou zapojit, který, aby to dávalo nějak smysl politicky i nábožensky. To, co se děje v Gaze, ale taky třeba i že jo, střetnutí mezi Izraelci a Palestinci na západním břehu. Tam, tam se to určitě může da, da, daleko víc ještě ta situace e, zhoršit. E, tam je jako, formálně ta palestinská autonomie, ale že jo, taky Izraelci tam dělali teďka několik velmi tvrdých úderů. Zároveň tam je zase vel, vel, velmi tvrdý jako, odpor odpor vůči Izraeli, ale rozhodně na, na západním břehu tam to může být ještě výrazně horší, než je to teďka v tom Libanonu. Teďka docela těžko představitelné, ale může to pokračovat velmi dlouhodobu, takže to bude prostě dlouhodobě pro tu zemi a mm -hmm. pro, pro její obyvatele zničující. Sýrie se toho asi trochu obává, ale tam je určitě samozřejmě nějaká jako neby, možnost, byť si nemyslím, že po té, po té válce teďka dlouhodobé by ta země nějakým způsobem měla zájem, ale hypoteticky tam samozřejmě možnost je, že jo? tam i v těch minulých konfliktech, dřívejší byly že jo, vůbec obsazení výšin anexe ale izraelské jednotky byly ještě dokonce jako mnohem dál, jo? ale to si nejsem jistý, že je úplně teďka jako kdyby izraelským cílem. Může tam dojít samozřejmě, spíš ten, ta rovina toho, toho iránsko-izraelského konfliktu může, může intenzivně do nějakého jako fakt vzájemného, daleko častějšího ostřelování, ničení, jako kdyby infrastruktury na obou stranách můžou zase to prostě vlastně civilisté být oběťmi na takže a, ano, ale nemyslím si, že by se třeba do toho chtělo vložit Jordánsko, mm -hmm. které si bude chtít udržet tu svou jako, neby, specifickou pozici a má mírovou smlouvu s Izraelem, ale zároveň tam jsou taky jako, neby, obrovský tlaky. A pak už tam zase až tolik, nebo že samozřejmě občas jo, třeba turecký prezident Erdogan mluví, ale zase tam mně to spíš přijde, že je to taková mm. jako, neby, jeho, jeho retorika pro jeho voliče, než že by jako, se do toho taky chtěli nějak jako, aktivně vložit do konfliktu s Izraelem. Byť nedávno, <laughs> není ne, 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 to tak dlouho, to bylo ještě uh, loni na jaře, byl izraelský prezident uh, u Erdogana v Turecku a všechno se zdálo, že se izraelsko-turecké vztahy stabilizují a zase se stávají jako, neby, dobrými což konec konců bylo i relativně, relativně dlouho jako předtím, by tam pak byla taková určitá období poklesu, tak oni taky jsou, to jsou, jsou schopni se samozřejmě domluvit pragmaticky za určité okolnosti. Jo? Takže já pevně doufám, že ono to vypadá hruzostrašně, strašně, ale že ten nakonec jako ten výsledek toho, um, svým způsobem to může nějakým způsobem ty věci celkově pohnout k nějakému opravdu e, e, řešení, které nějakým způsobem opravdu zajistí budoucnost té, té oblasti, protože už to prostě bude pro všechny strany neudržitelné a zároveň si všechny strany toho konfliktu uvědomí, že už toho až tak moc nedosáhnou a že to naopak teď je bude jenom jako kdyby decimovat a e, civil, civilisté tím budou trpět, ekonomiky tím jako kdyby budou trpět a zároveň by bylo možné ve stejnou dobu dělat něco úplně jiného, rozvíjet, rozvíjet biznis uh -huh. na Blízkém východě a, a podobně. Což tak trošku jako vypadalo ještě před pár lety, ale teď se to jako zvrhlo do té současné uh -huh. situace. Uh -huh. Já se ještě ptám na závěr na něco, co, o čem jsme se bavili před podcastem, a to, že jste byl letos vlastně v Izraeli, v Jeruzalémě i v Betlémě, uh -huh. tak by mě zajímalo, jaká tam je nálada z pohledu politologa? Jo, jasně, bylo to docela zajímavé. Já jsem byl v Ketnu, takže už je to zase pár měsíců zpátky, ale celkem tam byla intenzivně cítit ta, jako kdyby ta, ta atmosféra, jako kdyby trošku ty eskalace. Na té izraelské straně tam jsem hodně, byť jako kdyby v tom, jsem v byl velmi by často, žil jsem tam taky rok, takže to město znám velice dobře. V podstatě jsem se tam vracel skoro každý, každý, každý rok někdy, někdy i víckrát, takže skutečně se tam jako všímám hodně detailů. Teď samozřejmě tam hrála obrovskou roli, teda ten, ten osud těch, těch rukojmých. Tam skutečně bylo jako přítomny, že z Jeruzaléma, židovské a arabské části, tak v těch židovských částech byly ty jejich portréty úplně všude. A bylo to fakt jako hodně autentický, kdyby jako nebyly to prostě jenom nějaký. nějakým plagáty oficiální z jejich portréty, ale, ale, ale řada prostě jako lidí tam sprejovali na, na, na zdi jejich jména a bylo to takový fakt až jako dojemný. A celkem jsem to jako kdyby chápal, proč to tak jako vnímají. Na druhou stranu v těch arabských částech tam, tam nebylo, že jo, pra, já jsem si říkal, tak. Určitě zase vycítíte nějakou jako solidaritu s těmi lidmi v Gaze a podobně a minimálně ty civilisty a tak určitě tady nebudete mít radikály, ale proč byste tady třeba nemohli mít plagáty jako s dětmi, které tam byly jako zabity. Tak nic takového tam nebylo. Já jsem se pak ptal několika lidí říkal, ne to, to prostě my nemůžeme, to okamžitě bychom měli obrovský, tak říká opletacký mm -hmm. s úřadama izraelskýma. Jo, takže to, tohle mě celkem zaujalo, ale jinak tam jako atmosféra byla poměrně tak jako, tak jako vždycky, jako že ten Jeruzalém je takový jako specifický, ale některé místa jsou relativně klidný, byl jsem i na Chrámové hoře dokonce několikrát. Pak v jeden okamžik, ale to jsem zase trošku vyhledával, tak byl takový velmi vyhrocený izraelský nacionalistický svátek, den Jeruzaléma a to v podstatě je takový jako kdyby pochod, takový velmi jako kdyby radikální e, nábože, e, nábožensko-nacionalistické mládeže arabskými čtvrtěmi, takže on tam má takový charakter pro, jako provokace. Je to tam jako bylo celkem hlídané izraelskou policií, ale stejně jako to bylo strašně zajímavé, to byly všechno jako, v těch průvodech, byl, samozřejmě byli tam jako i dospělí, ale byli to většinou opravdu jako děti, třeba nevím, 14, 15, 16 let s radikálními tričky, byli tam často i fotbaloví jako kdyby hooligans, mm -hmm. některých klubů byly tam, byli tam, co měli trička prostě se zakázanými politickými stranami, rabín Kahane a podobně, ty tam vyřvávali prostě proti arabský, proti arabský hesla, vaš, vaše vesnice bude hořet, mm -hmm. smrt Arabům a podobně, to, skutečně se tam jako kdyby zaslechlo. Jo. Uh, tak to jsem říkal, to jako kdyby, asi není úplně, stejně není, podobně jako, že Hamas asi bude dlouho čerpat prostě z radikalizace palestinského obyvatelstva, tak tohle zase třeba na té izraelské ne, bude, bude, obrovský problém a že jo, teď jak jsou ve vládě v podstatě tady političtí představitelé tady těch radikálních směrů, tak je to ještě jako kdyby víc, víc jako kdyby stimuluje, posiluje a to prostě uh, pro, pro Izrael bude jako kdyby dlouhodobě obrovský, obrovský problém, pokud tady, tady tato generace skutečně začne být politicky ještě potom jako aktivní, že jo, to jsou mm -hmm. představitelé, taky že jo, oni často žijí v těch osadách. Na, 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 palestinských územích a tam to zase, jo, to je hlavně teďka západní břeh, tak tam to jako eskaluje ten, ten konflikt. Betlémě byla situace poměrně, taky jsem byl překvapený, tam to vypadalo tak jako, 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 jako vždycky, když jsem tam byl. Samozřejmě ne, nebyli tam vůbec turisté, protože obecně tady v tuhle dobu do, do Izraele, do Palestiny turismus přijde, směřuje, byť Jeruzalém a Betlém jsou právě ty, jako ty největší jako turistické taháky vzhledem k těm náboženským místo hlavně že jo, lidé křesťané ze západu tam, tam směřují, tak to bylo samozřejmě trochu smutné, ale jako ten běžný život těch, těch lidí mě na první pohled přišel dost podobný jako vždycky. Dalo se tam vlastně dostat jednoduše stejně taky jako zpátky, což jsem taky byl celkem překvapený, protože tam se jezdí přes izraelský checkpointy, kde taky člověk může občas narazit na různé komplikace, hlavně zase se to týká palestinců, ale v tomto případě to bylo, nevím, jestli to byla jako shoda okolností, ale, ale vypadalo to tam tak, jako jsem byl zvyklý z minulosti. Jo. Takže, mm -hmm. jo, ale různý detaily potom. Uh, byl jsem třeba, uh, zajímá, mě vždycky třeba jako dvě politické aktivity ultraortodoxních židů. Na část z nich volí své politické strany, ale pak je tam třeba v Jeruzalémě taková jako komunita, ti se jako kdyby z náboženských důvodů považují za za antisionisty, protože podle nějakých interpretací židovských posvátných textů věří, že sionismus je vlastně proti, že, jde proti, proti, kořenům judaismu a tudíž vlastně oni jsou jako kdyby politicky, a to je jako malá komunita, jakože oni vlastně nechodí, nenastupují do armády, vlastně nemají často ani izraelský dokumenty, tak třeba tam bylo strašně moc palestinských vlajek, jako v té, v té, jejich čtvrtě, ještě víc než, než obvykle, což evidentně zase nějakým způsobem oni deklarovali tady v tom konfliktu, tak my, my jsme taky palestinci, tak to bylo jako to zajímavé, to bylo uprostřed vlastně židovského Jeruzaléma. Kde vlastně teď tam je Palestinská symbolika vlastně zakázaná v Izraeli opět. Není možný vlastně vyvěšovat palestinské vlajky nebo i v případě Palestinců, což třeba jako kdyby ti Arabové v Jeruzalémě skutečně jsou považováni za, za Palestince, oni ani nemají izraelské občanství tak to jako zajímavé. Tak tam se také hodně objevuje symbol toho toho palestinského melounu, který jako kdyby má ty barvy, ty palestinský vlajky, ale už se to daleko jako hus persekuje, když tam někdo chodí z melouny nebo někam maluje a tak, ale když takže takový různý uh, zajímavý detaily, což uh, já vždycky jako tomu říkám politologická turistika a to praktikuju během, během svých návštěv tady blízkého východu Balkánu dalších oblasti. Tak mě nezbývá než na závěr dodat, že doufám, že za rok se tu setkáme za úplně jiným účelem, než je pokračování v podcastech o tady tom konfliktu. A vy jste poměrně aktivní na YouTube i na dalších sítích, co se tohle konfliktu týče. Pokud do člověk chce třeba dál sledovat, tak kde se o vás člověk může dozvědět? Tak první řadě ještě jednou moc děkuji za pozvání. Lidem na Blízkém východě přeju pokoj a aby ty konflikty co nejrychleji deeskalovaly. No a e, co se týká jako e, mé práce, nebo či, jak se věnuju Blízkému východu, tak m, například to jsou e, moje knížky, určitě e, teďka velmi aktuální, e, Izrael a Palestina, což je kniha, která vychází už jako neby, řadu let, ale jakým způsobem se mě to daří updateovat. Jinak mám taky svůj blízkovýchodní blog, Mám taky Hero Hero, kde jsou některé věci, které nejsou na tom, na tom blogu. A ještě natáčím takzvané blízkovýchodňářské okno, což jsou takové, takové jako krátké vstupy, reely, kde komentuju zase různé věci související více či méně s Blízkým východem a to to najdete na mém Instagramu. Uh -huh. Tak jo, super. A já moc děkuji za rozhovor. Díky, díky. A díky i našim divákům, a posluchačům, že jste si nás poslechli a uvidíme se zase příště.